Doktor, jo. Zhor. Doktor zhor. No. Teď doktor sám. Doktor sám. Nechal tam nějakýho. Tak Tepíš sám. No asi bok nemolí. Tak se podívej. Koukejte to. No jo. Asi tady byl. Člověče. A co tady? Je, no tu nestíhá ani zavolit, koukám, vej. Kolitky jsou. Jo, tam jsou kuličky. Je, maličky dálečky jsou. No tak se do ní podívej, to budou asi pro tebe. Nesou. Tak si ho rozbal. Je. To. Je. Je, velikaj. A ten tady blížek tatínkovi, odneseš ho tatínkovi, ten co máš v ruce. A tady. To spadlo ze stromečku, tam padá. Tohle to jí tady. To je moje, jo. Jo. Je, tak děkuju. A tady je. Děkuju. Moje veliké. No, To je vlastně. A táto. no co, ty si to rozbal, ten můj dáreček. Tak si ho rozbal. No tak si ho rozbal, ne? To cičičky. To je jehličí ze stromku, to je. Ty vole, zatím to máš nadržený. Co tam je? Je. A co to je? Pomůžu, jo. A nechci se zatím podívat do jiného dárečku. Tady vybalí, tak to zbalí nej. Tady. No třeba. Třeba tam. No, tak si ho rozbal. Tak si ho rozbal. Tak to rozbal tu krabičku, co tam je? Hele, OK, co to je za auto? Tak, povedem to. Co nevidíš? Je, malovky. Lika. To a paličci. Je, a ten bude můj.
Co tam? Telefona. Řidič je tam. Není tam řidič, řidič seš ty. Jo, veliký čem. No právě. A tady? Ne. To má na vlek, no. A nemá vlek? Podáš mi tamhle, Luky, ten nůž. Opravdu ne. Máš už tady. Dík. Má tady. Tady má. Tady má a tady má. Tak. Tady a tady. Cool. Jeden klíč, popatrz. Tato, veliký je. Jede. Už jede. A zase nic. Dávejte po zemi. Takhle, hele, pojď sem. Musíš takhle to vem. Hele. Takhle. Takhle to musíš hodit. A zas nic. Teda tobě to nejde. Ty jo. A set nic. A zas nic. A teď já, jo. No. Hele, sleduj, koukej. Yeah. To bylo jen tak, ale... Tak a teď musíš zase A postavit. tohle musíme postavit. Jo. Jedna. Dva. A ještě zelený přines. Tamhle jsou na židli. Ne, na zemi. No. Kája rozbalím. Ne, do nich nebourej. Musíš si vzít míč. Pojď, jdem pro míč. Traktor zaparkuj. Ne, do toho se nebourá. Ne. Ne. Jenom tady balónkem. Balónkem musíš.